Tak jedeme, chtěli jste let's play, tak jedeme let's play. Ano, je to Shadowman, už jsem to hrál od roku 99, náhodou jsem k tomu přišel. Teďka to remasterovali, má to velký čísla, nějakých 88 až 90, kdo to hrál, je z toho celý nadšený. V podstatě je to takový voodoo, jo, něco se odehrává jako v životě, ale strašně moc se to odehrává v posmrtném životě a ten hlavní hrdina jde pro svého mrtvého bratra, bude ho chtít oživit a je tam spousta jiných prostě nebezpečí, který když teda by on nenašel, takže by mohli zničit svět. Jo, je to nekonečný, je to nekonečný. Já jsem to ještě nikdy nedohrál, vždycky jsem se tak dostal nějakýho 5. 6. levelu, pak už to bylo nad mý síly, jo, tak to zkuste, protože je to strašná, jako taková droga je to taková, no. Tak běžím, hele, už jsem se spálil, tak běžím, jo, hurá, jsem připraven, za chviličku na mě vyskočej, jo, ty svině. Já jim říkám svině, ale oni jsou to mrtvoli, a musím ho zastřelit, jo. A vždycky, když ho střelím, tak dostanu ten jeho život. A běžíme, běžíme. A teďka, musíte si vždycky koukat vlastně, co kde je, protože tohle trvá nejdýl vlastně zjistit, jestli máte doleva, doprava, nebo kam, tady vždycky něco máte, jo, tak si to rozstřelíte, jo, vemete si to, jo, tak a tady všude na vás čekají. A teď jsem skořil, víte to. Já si musím dávat pozor, takhle to vypadá. Já to takhle nahoru, tady jsou různý hrady, zámky a tak dále a tak dále. Jedem na něj, skočíme, hop, a střílej na něj, hurá. A jaký zbyl ty pitomo. Jo, ta hlavní postava, to je Mike Leroy. Vlastně vychází to z komiksu, který se odehrává v New Orleans, jo? Takže všechno má svoje kořeny. Ale já nesmím být takový blbec, jo? Tady je třeba vázu, šup, nic tam není, to jsem pěkný blbec. Tady tu si zastřelím, no jo, pojď mrtvolo. Hop, jo, a teďka teda dobře, nemusím úplně všechno, ale dobrý je, když na začátku, když to hrajete, to celý projít, abyste viděli, kam vlastně máte, jako, kde všude jsou ty sviňáci. A už na mě, jo, a já ho zastřelím, teďka ho mám, teďka, je tady ještě jeden mrcha. A ten už vyrostane. Musím odsouvat trošku, tak dzing, dzing. Však vy si poradíte, nic lepší než já, že jo? Já jsem si koupil časopis o hrách a v tom to bylo zadarmo. Fakt, normálně zadará. Tak jsem to strčil do mého starého počítače a vyvinula se z toho takováto hra. A to jsem to fakt jako mastil. Fakt jako vy teďka asi, no, prostě kolikrát do rána, ale nikdy jsem to nedohrál, protože to je nad mý síly. Jo, teď jsem ho pěkně dostal, jo, takhle to je správně, jo, tak v podstatě, pak tam dostáváte, že jo, během té hry i různý zbraně, že jo, od takový normální pistole až po docela dobrý mašinky, teda musím říct, jo. A v podstatě je tam takový i medvídek, který vlastně, s kterým postupujete v čase, takže vás vlastně hodí do jiného levelu, na jiný prostředí a tak dále. V podstatě je to, jako neříkám, že to je pro vás nějak asi složitý, ale myslím si, že to budete hrát strašně dlouho, protože vlastně je to takový, řekl bych, nekonečný, jo.
Časem zjistíte, že vy ty vlastně tyhle ty všechny věci, co rozbíjíte, časem potřebujete, protože jinak se nedostanete do dalšího prostředí, jo, ono vás to tam nepustí, tak vy se musíte pak vrátit zase v podstatě skoro na začátek a znova, protože vy budete potřebovat zase ty svý životy a vlastně náboje různý do těch neuvěřitelných zbraní, jo, pak se dostanete do různých hradů a vězení a tak dále. Tenhle ten začátek, to je takový jakoby, no je to takový hororový, hodně hororový, takže kdo se bojí, tak ať si tam radši pustí, jak se třeba přivlíkají panenky nebo něco, tohle to už je pro tvrdší chlapy. Já nevím, jestli snad to bylo od 15 nebo 18 snad, jako je to docela už jako takový, no ale co dneska není krutý, jo. Tadyhle vlastně vidíte, že si to přečtete, co vlastně po vás chtějí, jo, co se vlastně v té hře stalo, to kdybych teďka začal vám vypravovat, tak to bude trvat nějakých asi 40 minut, jo, vy si to prostě pěkně, jo, načtete potom a vidíte, že neustále se tu prostředí mění, v každém tom, jako v té hře dál, v levelu, se dostáváme do jiný jakoby jeskyně, hradu, jo, prostě všechno na vás takhle přeskakujete, tam něco je, musíte to zebrat, když to nezeberete. Takže strašně moc času bude asi trvat, než to prozkoumáte, protože samozřejmě tohle to je nejvíc. Teda teďka jsme se, teda se to podařilo, že jsme se vlastně obalili tadyhle tím, protože to je naprostá síla. Jo, teď jsme dostali vlastně další duši, jo, potom vy si občas můžete zmáčknout tady ten, okay, jo, tak tohle je třeba nádherná zbraň, jo, ale to teďka nepotřebujeme, jo, to je prostě kalibr, ten budeme potřebovat potom na ty opravdový zločince. A to je ten medvídek, jo, který vlastně, když zmáčnete, tak vás dostane, vidíte to, tadyhle ty levely už jsme udělali a takhle vy dál pokračujete. Takže když budete potřebovat nějakou zbraň z minula, tak si jenom pomocí tohohle medvídku tam dostanete a vlastně si můžete ty životy asi nikde nabrat, jo. Nesmíte se nechat zabít, no, ale to je jako v každý hře, že jo. Tak teďka jsme chytrý, teď to chytneme a jdeme zase dál, jo, je to prostě zase objevování. Vy nevíte, co na vás čeká za rohem, jo, jestli tam bude třeba někdo, kdo vás chce zabít, anebo jestli tam bude Babiš, jo, nevíte, to je takový překvapující. Ale jak říkám, já jsem si to celý prozkoumal a kolikrát jsem zjistil, že vlastně tam tudy cesta vůbec nevede, tak člověk má jako radost, že jako se někam dostane, ale nakonec zjistí, že to bylo úplně zbytečný. A že se zase musí vrátit, protože vlastně ho to tam nepustí, protože jste někde něco zapomněli, jo? Proto vy se to prostě musíte vrátit. Jo? Třeba než zjistíte, že tady musíte seskočit dolů, tak to samozřejmě trvá, jo? Pak skočíte do vody a tady vás zežere žralok, jo? Když budete trošku pomalejší. No? Ale tak to má být, kvůli tomu to dělají, že jo? Aby jsme se báli, já se třepu úplně hrůzou. Jo, tady než zjistíte, že to musíte tadyhle podplavat, jo, tak to asi 17x vás někdo zabije. Jo. To je právě to takový to trénování. A vy jste chytrý, vy na to přijdete raz, dva, že jo, to není žádný problém pro vás. Jo, jdete někam nahoru, tam to vymlátíte. Jo, teď už tam na mě čeká, bum, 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 jo. A oni tyhle ty mrtvoly, ty budou čím dál tím agresivnější, to jsme teďka jsme úplně na začátku, jo, takže to ještě jako, oni ještě nejsou tak strašně útoční, ale to se bude zhoršovat a zhoršovat, no a nakonec vás vždycky dostanou a vy se zase vrátíte vlastně na začátek toho, do toho prostředí, kam vás to posadilo a musíte začít znovu, jo? Ale tím se to vlastně člověk učí a dostává se do formy, že jo, Sparta taky nepřišli najednou a hned začali vyhrávat, že jo, museli trénovat, kdo trénuje, ten vyhraje,
Jinak je to inspirace vznikla podle opravdových sériových masových vrahů a to jako, ale myslím si, že to je prostě hezky udělat, není to prostředí, celá i ta muzika, vlastně všechno zapadá do takového temného, no taky to je z posmrtního života, takového temného zabalení celý, jo, láva, jo, teďka vy tam spadnete, hele, teď se mi podařilo krásně, tohle všechno musíte brát, jo, to je důležitý. Spadnete do lávy, tak umřete, tadyhle, když do toho skočíte, tak jste mrtví, jo, prostě. A vidíte, že vás ani nikdo moc nenapadá, vy se zabijete sami, to je dobrý, jo. Ale neustále musíte prostě slídit, kudy, kam, jo, protože, a tady vždycky na vás je do Čikágu, to, ale základ je dostat se potom do toho hradu a když se tam dostanete, no tak tam jsou zase zavřený jiný masový vrazy a no třeba vás to chytne, já si myslím, že jo, prostě jako mě to chytlo, no tak jsme skoro stejně starý kluci, viď, tak to vás taky chytne, to je jasný, jo. No, tadyhle už jsem teda, už jsem dlouho nebyl. No, tady taky, víte, krásný život na vás čeká, jo, bum bum, prásk prásk, jo, to je ono. Všechny ty životy si pěkně vzít, ty budeme potřebovat. Aha, jo, víte, to další díra a naproti další díra a furt se proplejtáte, až vás někdo zabije a začne to dělat znova. Kolik je rekord, to nevím teda, to nevím, jestli někdo, jako, jestli je to na čas, to jsem nestudoval. Ale v každém případě to, kluci, zkuste, stáhněte si ho a díky, že jste se koukali, no tak já to taky dělám kvůli vám, že jo, prostě, taky vy jste to chtěli, no tak já samozřejmě hned to dělám. A budeme si takhle občas prostě povídat, no. Budeme si takhle hrát, jo. Teď jsme pro vás připravujeme kuchařku, tak si máte na co těšit, která je speciálně dělaná jenom pro vás. Pro ty gamery prostě jak mají být, jo. Tak už se na ní těšte. Nechlastejte, víte, že vám to nedělá dobře. Tak čau.